Máchušku. Tady se moje milá můžeš usadit. Ať drahoužek Máchuška má klid. A než koho to krhá, ať máš druhou punčovku. Jinak ty moje milá Vlasičkovu. Málem bych zaspal. Prosím tě, kolotko milý, musím plést ještě chvíli. To se jmenuje Vanička Lukašíně pokojí. Smiluj se, cvěko jasná, smiluj se, slunčík krásné. Ještě chvíli musím plést, tak musím řekl ples. Mačka mi na srdečku dát. Děkuji. Tak co, holubičko, jsi hotová? To je. Stačilo to. Ty prokletá čarodějnice, zmirovatá, podruhé já ti dám pořádnou práci. Teď nesi drůbeři, dej napůj do bytku, naštípej dřevo a pochliď dvůr. Sním, čudí, je to sen, to též ráno, ten týden, a teď už nejde, je to jiná vesnice. Miláčku, no co ještě? Buď opatrný. Dobrá. A nezapomeň na mne. Dobrá. Vždycky pomáhej slabším. Dobrá. A starším ustupuj. Dobrá. A tak se Ivan vydá na cestu, jenže pracovat se mu příliš nechce. Matka s ním má těžké pořízení, od začátka, aby ji jenom podháněla. Stále se prohlíží, jaký je krásavec. Je třeba přiznat, děvčatům se líbí. Na zábavě dokáže peníze točit chastníky ze sousední vesnice. Ivana se vedla cesta k chalupě mužíka Nikina. Nejstarší dcera Marusia spíš dá Ivana myslí. Jen vyhne hned z chalupy a zpívá svoji oblíbenou písničku. Ach ty Váno, Ivane, podívej se ty na mě, šaty mám vyšívané, ať jsem celá hebáke. Váno, Ivanku, nikam už nepospíchej, dokouzi nám za branku, na mé okno zaťukej. Nechoď Váno, šedý se, přijdi si k nám posedět, jablíčko ti dáme, tak si rozpíváme. Ustupte, jen ustupte, nebuď prašná, cestičko. Dobrý junák, teď nepovíde, se poznat svět, maličko. Před naší za naší cestama, ať nepráší, hej! Když se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Nevypadám zkrávě zle, zkrátka chlapec, jak má být. Před naší za naší cestama, ať nepráší, hej! Cestičkou půjdu stále před, nevěstu si vyhledám. Tam musí být, jak jarní květ, jinak budu radši sám. Před naší za naší cestama a nepráší, hej! Uloupit, neuloupit, sežrat, nesežrat, zabíjet, nezabíjet, žít budem, nebudem, uloupit, neuloupit. Stůj! Jsi v pasky, a my tě teď oloupíme. Mě! Jo, tebe. No co? Olupte. Proč ty naše placky nespadnou? Počkejte, prosím, bylo pětničkové, spadnou. Ten člověk musí mít dánskou jedinu. Jak dlouho se toulal Ivan po širém světě? O tom nic nevím. Jisté však je, že došel do dalekých a neznámých krajů, kam se jiný člověk nedostal. Cesta se chvílemi ztrácela. Ivan ani nevěděl, kam ho nohy nesou. Byl unaven a hledal místo, kde by si odpočinul. Ivánku, Ivánku, co je, kdo si to tady se mnou hraje na schovávanou? Já
To jsou kouzla. Odpust, já to jinak nedovedu. Dědečku, ty jsi opravdový čaroděj. Ivane, No co je? vrať se. A proč? Na to hlavní jsi zapomněl. Na co? Zapomněl si starému člověku poděkovat a k zemi se poklonit. Nerad se klaním, to potom bolí hřbet. Ivane. A co ti medvěd klaní až v zemi? Bude potven, Ivane, medvěd se mi pokloní a ty přitom ohneš svůj hřbet. Třetího dne po setkání s dědečkem Hříbečkem dorazí Ivan ke strmé skále. Všimne si hejna divokých husí, letící na oblohu. Namíří luk a vystřelí. Šíp zasáhne poslední z hejna. Proč půkáš, Ježuličku, že mám být dlouhý tvoj, Dobrý den, děvče. Dobrý den, krasavice. Neboj se mě, moje milá. Podívej se na mě, jen se podívej. Nemám čas si s tebou povídat. A co máš na práci? Zalévám suchý vařez, to budeš dlouho zalévat. Tak dlouho, až na květy vykvětou. Květy? Macek to není nakázat. Máš zřejmě národně svou macek. Takovou, jak to obvykle bývá. A jak ti říkají? Jmenuji se Nastia. Nastia? Říkají mi různě. Tatínek mi říká Nastěnko. Nastěnko, to mi říká Nastio a Maceka mi říká čarodějnice z média. Vezmi se mě za muže, moje milá. Bereš to důvta? Nelíbím se ti. Jsem přece mladý a hezký. To je pravda, ježi si to nehodí. A proč? Chvástat se neumím. Co pak já se chvástám, abys věděla. Všechno dokážu. Tam dokáž. Boj jsem zdatný, za kuhem stojím. Lovím ryby i zvěř rád. Koukej, dáme tu nějakou medvědici, jenom jednou dáme se střelí. Nechti! A to nevadí. Nastěnko, co je s tebou? Nastěnko, moje milá. Co si to se mnou provedla, ty čarodějnice, zmije jedovatá. Ivánku, já to přeci nemohu. Ivane, ty palice nevědí. Odpust mi, dědečku, říkají, odpust. Tak vidíš, Ivane, dopadlo to všechno podle tebe. Medvěd se mi klení až ku zemi a tvůj hřbet se ohýbá. Dát se mi ponaučení a teď mi podat, jak se znovu stanu člověkem. Ivane, ty palice nevědí. Trochu se na sebe podívej, jak jsi vlastně žil. Vychvaloval ses až do nebe, musel si jen žil a lidem ublížil. Vzpomeň si na Nastěnku, jak jsi ji urazil. Na Nastěnku. Neuměl si vykonat dobrý skutek. To je má odpověď, to je má rada. Tak není co chápat, půjdu do světa a vykonám dobrý skutek. Ivane, nic si nepochopil, Ivane. Darujte hloupové, sestřičky bratříčkové, mí dobrodějíčkové, všimněte se, jak se trápí na světě. Tady vykoná dobrý skutek a nebude mě přitom vidět, kolik máš vrníčků, sotva troníčků. Dám ti pěťák. Jak je vidět, pěťák na dobrý skutek nestačí. Vlkodák, zachrát se, kdo můžeš! Jaký dobrý skutek mám vykonat? Nemohu! Ukaž, babičko, pomohu ti. Pomoz mi, můj milý. Udělej dobrý skutek.
dcerka šikovná, pracuje pilně od rána, kdy dostane a už peci oheň plane. No co mám říkat, taková krasavice, to se hned tak nevidí. Dost, poslyšte lidé, však říkali, že máte dvě dcerušky. Koho jste to potkali a co vám to nalhali? Máma Kenice doma a to jsem já. Čest nám prokažte a tu druhou ukažte. Mámo, no což, tak můžeme druhou ukázat. Nastěnko, drahošku, pojď ty směrovatá. Nastěnko, ukaž se hostů. Tak Je strašák do zelí. takové husy se každý lednou kusy. A však, když došlo na oběd, poručil si ženich hostů. A Markuška sama musela připravit oběd, aby se ukázalo, jaká je hospodyňka. Tady se ukázalo, že ta krásná a šikovná je v tom domě Nastěnka. Nastěnku chci za ženu. Tak minulý týdny celé, od neděle do neděle. Staří kuří dcerku dnes, tam, kde je největší les. Zlá matka si to přála a Nastěnku z domu nechala. Meznáš praští, stařík je velice nešťastný. Posadí Nastěnku do saní a míří do lesa. Oběma dost hlavě zní poslední slova na cekli. Si vedli volí Markušce ženicha a on prosím za laskou pospíchá. Spasím do lesa a nech tam, když jí doma nepotká. Ať si tam medvěd sežere. Ať mě ta má babka třeba utrátí, ať mě přivede do hrobu. Já tě Nastěnku tady v lese nenechám. Hý, malá, hý, domů povede, hý, malá, hý. Ty tatínku utrápí ty smrti. Bohem, nepomínej na mě vejflem. Ať mě bije po metle, ať mě bije holí. Všechno jí řeknu, řeknu jí to, řeknu. Ivan přijde k prapodivné chalupě. Krouží před ní hlavou, nevěří svým očím. To, že chalupa má vchod na špatnou stranu, se Ivanovi líbilo ze všeho nejvíc. Chalupko, ať je mi vhod, otoč se, ať je ke mně tvůj chod. Co chceš? Jenom přijde nečeká, nezvám. Chalupku otočil a mě tím probudil. Asi mu nebylo vhod, že měl se má vchod. Babo, jako stůj, jinak nečerný. Musíš ke mně odnábít. Nastěnku pomoci mi zachránit. Ajej, pomoc mě nehledej, raději rychle utíkej. Tak, chalupko, otoč se, ať stojí zády k Ivanovi a klesu vchod. Klesu zády ke mně vchodem. Ne, klesu vchod k Ivanovi zády. Klesu zády ke mně vchodem. Klesu vchod k Ivanovi zády. Ke mně vchodem. Jdeš ty uličníku, počkej, já ti ukážu a nespolej na svou sílu. Ty máš svaly, já mám čáry. Hej, dřevění! Šup Ivanovi do chalupky. Dokud jsem se podezíval do zápečiny. Zbytečně se bráníš, Ivana, dokud se ti stejně dostanem. Ale babuška, já se přeci vůbec nebráním. Nebráníš? Nevím, jak se tyhle věci dělají. A jak se správně sedí na lopaty. Ukaž mi tedy, jak se správně sedí na lopaty. Tak drž. To je dneska mládež, co vás to učí, že to není nic těžké. Našla jsem cestu. A vy běžte, vás spálím na popel. Směruj se, Ivan, je to horko, už se moc nesledá. To ještě moc netopí. Tak babice mluv. Kde může Nastěnka být? Kde může být, kde může být? Jak ji mám zachránit? Zachránit, zachránit. Drž, babo, ty zlébu, jen drž. Nastěnka, láska, nesmysl. Tu máš pro zářádí, hunatý kožíšek. Tak šťastnou cestu a ne na kladce. Co? Počkej ještě. Šupír, šalír, tu máš šánky, krásné šánky, samochodky, samořídí, samojedou, za Nastěnkou tě zalezou. Kožíšek je jako nohý, ať se ho v pořádku vrátí. Pěkně se mu to zavařilo, po práci jsem se ale unavila. Ústa mi zla, on to odečkání nemůže. Ani spát mi nechutná, ani tíst mi nechutná. Ten, co tu byl, je velmi urazil. Už jsem moc luskla, ale nesedla. A ještě ke všemu já husa mu nasedla. Kocourku můj zlatý, víš, kam povedla cesta? Ivanova nevěsta, ať se nesmí přijistá. Jo,
jeho štítu z okapu vysíle nová krása. Jeden rautou vedle druhého. Jeden mrazík má mnoho práce v lesu. Vydal se přikrývat stromy sněhem, aby vypčeli tu houzici. Jen on sám a nikdo nevěděl každý, jaká bude zima. Vyrostla štíhlá jedlička, tam mezi modřiny. Zelená byla celička, od jara do zimy. Zelená byla celička, od jara do zimy. Na podzim vítr zaspíval zpěvničko, jen zpěv. Mrazíky sněhem přikrýval, pozor je nezmrzni, pozor je nezmrzni. Má milá, odkud jsi zabloudila? Domova. Už je ti teplo, děvče? Teplo, dědečku, mrazíčku. Jsi hodná dívka, dávno už tě znám. Vezmi si můj kožík. A co ty, dědečku, není ty zima? Ne, a zima, ha. Co je s tebou, holubičko, co je s tebou, má milá? Hej, Saně, okamžitě střelby tě přilečte. Drž se a nezmrzni. No, tak ještě si s tebou matka slavně. Hyje, sánku moje, hyje. Prno samoběžky. Neboj se, má milá, všechno dobře dopadne, ona tebe nikdy nezapomene. Podívá se po kraji, co mé břízky dělají, jestli jsou v pořádku. Kdo se blízko mé berly ocitne, usne a už nikdy neprocitne. Celička od jara do zimy. Zelená byla celička od jara do zimy. Na podzim vítr zaspívá, zpěvisko dětský. Ojojoj, nepořádek, hned tě postříhne. Ach já hlupák, tady hlava děravá. Beru mraza, co jsem zapomněl doma. Ťuk, kdo pak zde asi čeká? Ťuk, kdo pak mi dveře otevře? Na stěnko, vrátil se, na stěnko, holubičku moje. Ach já hlupák, starý hlava děravá. Na stěnku jsem nedokázal ochránit. Zdrav, Ivane. Dobrý den, jenom mrazíčku. Přišel jsem na stěnkou. Co se stalo? Odpočívá. A proč le nespí? Víš, Ivane, ona v noci také nespí. Na stínko, odpustí, že jsem ti přijel, odpust. Nastínko, jsi nějaký hezčí, pravdu, hezčí nejdřív, a to já se teď docela polepšil. Dřív jsem myslel jenom na sebe a teď už chci vykonávat dobré skutky. A co to máš na tváři? Nebo by tě jenom zase rostlo lední kůže? Co? Ivánku, jen, že ty. Nastínko. Jak si Marfuša sama přála. Staří Kuzma vzal Marfušku do lesa a pod nejvyšším stromem ji zanechal osud. Ovšem s pořádnými zásobami jídla. Už je ti teplo, děvče? Co chceš, zvládne se srdce i nohy mě mrznou. Tak co tady hledáš?
Lidi, zapomněl přejít, takovou krásavice. Přičarujeme ženíka a peníze, tak dělej! Parta loupežníků se zimou zřejmě chlula okolo ohně, aby se zahřáli. Někteří se tiskli zády k sobě a ruce natahovali k plamenu. Teď krásně spí, mrazí, teď krásně spí, lištičky mají své nory, všechno má své hnízdo a my nemáme nic, jenom les a hory a hrozný hlad trápí nás. Dávej pozor. Baba přiletěla. Moje krasavice. Vezla těsto rukávku, cíle 4 metra a mě dělat kolik chcete, když jsou práci dobře provedete. Pojďte sem, pojďte. Jak ty jsou jenom pro ně. Pro vás mám zlato, až potom snad se práci. Vy mi nevěříte? Vy mi, drahuškové, jenom potichu. Lupiči, pro vás je to lehké dost. Pro vás maličkost, dnes pojede touto cestou Ivan, se svou nevěstou. Víte, švařte traktem, mužte, jasné? Jasné. Na svá místo! A tam se ten zkouše. I na ty šetřit nebude. Na stěnko. A jak dopadla Marfuše? Místo trojky statných běloušů byla zapřáhnuta trojka prutající děvcí. Místo drahých kožešin jen vlská kůžka. Místo krásně zdobené truhy na drahokamy trčela obyčejná dřevěná bedna a v ní kytva. Mámo. Na svatbě Ivana a Nastěnky se sešla celá vesnice. Taky Ivanova matka přijela s početným příbuzenkem. Bylo hodně veselo. Všichni s nevěstou seděli v čele dlouhého stolu. Na druhé. Z jedné strany Ivanova matka, z druhé strany kuchyně. A já tam taky byla. Jedla, pila, nevěsta jak z růže pije a ženich jak by jsme. Zazvonil zvonec a pohádky jak konec.